Já se představím, moje jméno je Mark Platinus, jsem vlastně programátor, ale už zhruba dva roky se věnuju právě výměně Bitcoinu. Začal můj první příspěvek do Bitcoinu byl vlastně vynález a provozování Bitcoin Mining Poolu, což je taková služba pro minery, pro počítače zapojení do sítě Bitcoin. Já bych se chtěl nejdřív zeptat, kdo z vás už něco o Bitcoinu ví? A to je mnohem lepší, než jsem čekal. Takže já ten úplný úvod projedu velmi rychle. To znamená, že co je Bitcoin? Bitcoin je decentralizovaná elektronická měna, která není krytá dolarem ani zlatem, ničím takovým, je krytá důvěrou v matematické algoritmy a nikoli tedy důvěrou v nějaké instituce nebo v nějaké jiné reálné stavky. Na rozdíl od ostatních platebních systémů, jako například PayPal, Bitcoin nemá žádný centrální server, žádnou serveru. Není tedy možné, aby byl ten platební systém nějakým způsobem nedostupný, aby nebylo možné provádět platbu. Bitcoin jako projekt je open source software, to znamená, že každý si může stáhnout a přečíst ty zdrojové kódy, na kterých je to celé postavené. A projekt byl založen roku 2009. To znamená, že zhruba 3 roky nebo 2,5 roku trvalo, než si vůbec získal nějakou důvěru mezi lidmi, protože ten koncept jako takový je velmi komplikovaný a hodně lidí mu zpočátku absolutně nedůvěřovalo. To znamená, dostáváme se na další slide. A proč by lidé měli používat Bitcoin a ne nějakou jinou formu, například klasické elektronické bankovnictví nebo systémy typu PayPal? Na rozdíl od internetového bankovnictví ty transakce jsou, jestli ne okamžité, tak minimálně velmi rychle. Typicky ta transakce je potvrzená, zprocesovaná sítí během jedné hodiny, někdy déle, ale ne nějak výrazně déle. Důležité je, že na rozdíl od jiných transakčních systémů ty platby probíhají přímo mezi uživateli. Je to tedy spíš podobné placení cashem hotovostí, než klasickým elektronickým bankovnictvím, kde je potřeba mít nějakého prostředníka, který vyklíruje tu transakci, který provede zápis do té účetní knihy. Na rozdíl od ostatních platebních systémů opět, ty transakce jsou prakticky zadarmo. Jsou tam nějaké poplatky, nepovinné je dobré platit, ale každopádně ten poplatek je opravdu radikálně nízký a je stejný, jestli posíláte korunu nebo jestli posíláte milion dolarů, to je 10 hodinů je standardní částka. Jeden ze základních a často i kritizovaných vlastností je, že transakce jsou nevratné. To znamená, že jakmile Bitcoin přijmete a počkáte si na nějaké potvrzení cca tu jednu hodinu, už není žádná šance, jak by vám někdo ty Bitcoiny mohl vzít, tu transakci stornovat. Jestli tady z vás někdo obchoduje přes PayPal, tak asi víte, nebo nevím, jak se to obecně známe, že u PayPalu v případě, že zákazník reklamuje transakci, že jste někdy dodali zboží nebo službu, tak PayPal automaticky ty peníze obestaví a žádá vlastně vás jako obchodníka po vysvětlení k tomu problému a po celou dobu, to můžou být i měsíce, jsou ty peníze blokované PayPalem. Co tam takhle lidi, kteří měli blokováno třeba 30 000 dolarů půl roku, když se to vyřešilo. K tomu se právě váže možnost zmrazit bankovní účty nebo PayPalové účty. Nevím, jestli kdo z vás ví o WikiLeaks, To znamená, že Julian Assange, poté co se tedy stal trnem v oku vládě v Americe, tak vláda dala příkaz PayPalu
se Mastercardu vlastně k pozastavení všech transakcí, které směřovaly na jeho účty. A on se tak vlastně dostal do situace, kdy nemohlo vůbec se svými penězmi manipulovat. V případě Bitcoinu se to nestalo, protože neexistuje žádná autorita, která by mohla říct, tak teďka z tohohle účtu nebude možné provádět žádnou transakci. A na rozdíl od bankovních účtů, tak transakce, když víte, co děláte, můžou být kompletně anonymní. Jak to funguje? Většinou se lidi Bitcoinu bojí, protože ten systém, ten ekosystém vypadá úplně odlišně, než na co jsou lidé zvyklí z bankovnictví. Není to zase takový problém. Doopravdy stačí, když si stáhnete aplikaci, nebo se zaregistrujete na nějaké online peněžence, nepotřebujete k tomu nic jiného než klasická registrace jako v jakékoliv jiné službě a dostanete svoji vlastní unikátní adresu, která vypadá například jako změnit takových čísel a písmen. Je to v podstatě jediná věc, která se týká kryptografie, s kterou se uživatel běžně setká. Uživatel běžně vůbec nepotřebuje vědět, co se na pozadí děje, jak ta kryptografie funguje. Stačí vědět, když někomu dáte tuhle adresu, samozřejmě ne tuhle, to je moje, ale tu svoji, a on vám na ní určitě bitcoiny, tak zhruba do hodiny si ceny bitcoiny můžete manipulovat, protože jsou vaše a nikdo to nedokáže zpochybnit. To znamená, že zaregistrujete si peníženku, jsou i aplikace pro mobilní telefony, to znamená, že je možné platit i v terénu. Získáte adresu a tu adresu, když někomu dáte, přijímáte bitcoiny a s těmi můžete volně manipulovat. Co je hodně důležité, co málo lidí ze začátku chápe nebo uvědomuje si dopad, tak všechny ty transakce provedené v síti Bitcoin jsou veřejné. To znamená, že každý může vidět, kolik Bitcoinů a kdy na tu danou adresu přišlo. To znamená, pokud chcete zůstat nějakým způsobem anonymní, a nechcete, aby ostatní o té transakci věděli, tak nesmíte žádným způsobem spojit svoji fyzickou identitu s tou svojí virtuální identitou, která je vlastně ta zvyklenová peněženka. Existuje několik způsobů, jak to řešit, ale to je asi mimo skou, teďka to je diskuze. Častý dotaz je, jakým způsobem bitcoiny lze získat. Je to stále jednodušší a jednodušší. Třeba před dvěma lety to byl opravdu problém. A vlastně v Čechách měl jedinou možnost poslat SMS-ku někomu do Ameriky a dostat asi třetinu bitcoinů za asi 10x vyšší částku, než byla aktuální burzovní cena. Dneska už existuje celosvětově několik burz. Bohužel žádná neoperuje v Čechách, nejbližší bankovní účet má Mambox v Polsku. To znamená, že v případě, že chcete si nabít na burze účet dolarový, musíte počítat si zahraniční platbu. Má to výhodu, že můžete poslat opravdu velké objemy v řádu desítek, stovek tisíc dolarů. Ty burzy už nějakým způsobem dokážou zpracovat dneska. A má to také výhodu, že ty komise za obchodování jsou relativně nízké, v řádu je třeba 0,5%. Nevýhoda je ta, že pokud vás chcete obchodovat takovou velkou částku, tak ty burzy už po vás budou chtít nějaké ověření identity, to znamená scan pasu nebo občanky, poslání nějakého účtu, kde je potvrzená adresa a tak. Není to rozhodně anonymní a ne každý s tím může souhlasit, takže nemůže se tomu líbit. Proto existuje projekt localbitcoin.com, což je webová stránka, kde je možné podle zadání posečo nebo adresy najít obchodníky ve svém okolí. Tady v Praze je zhruba 10 lidí, kteří reálně obchodují s bitcoiny. A je možné se s nimi sejít tedy fyzicky, bez nutnosti dávat jim nějaké identifikační údaje o sobě. Nevýhodou to samozřejmě má, že ty běžné částky jsou, řekněme, v tisících. A
že ty poplatky za převodců větší, protože samozřejmě ten člověk, který se s vámi někde musí sejít ve městě a každý je to ochotný dělat zadarmo. Aktuální kurz Bitcoinu je zhruba 230 korun za jeden Bitcoin. Ta částka je určená trhem a mění se právě velmi výrazně. Tohle přepočtu odpovídá $12 za jeden Bitcoin. Už jsme tady měli $32 za jeden Bitcoin a nedávno jsme měli třeba $2 za jeden Bitcoin. Je to opravdu volatilní. A také se to dá řešit v případě, že pouze potřebujete platit pomocí Bitcoinu, tak vlastně nemusíte držet Bitcoin dlouhou dobu a díky tomu si minimalizujete to kurzové riziko. Dneska další dotaz většinou bývá, a když už si ty Bitcoiny koupím, co s nima můžu dělat? Tak první věc, která každého napadne, je spekulovat samozřejmě a vydělat peníze jenom obchodováním vůči dolaru nebo vůči koruně. Hodně lidí tvrdí, že spekulace jsou špatné, že by se mělo zakázat. Já si to nemyslím, protože kdyby se nespekulovalo, tak by vlastně nikdo nevěděl, jaká je aktuální cena Bitcoinu. To znamená, ty burzy mají nějaký objem, tady 10 000 Bitcoinů obchodovaných za den, což není úplně moc, ale dá se už díky tomu použít nějaká referenční. Teďka další taková častá věc využití je posílání peněz do zahraničí, samozřejmě anonymně. Je to v podstatě jediná možnost, protože je Western Union po vás chce kopii občanky, nějaké identifikační údaje, chce vědět, komu to posíláte. To znamená, že já se tady můžu v Čechách sejít s někým přes Local Bitcoins, vyměnit si koruny za Bitcoiny. Bitcoiny potom pošlu svým kamarádovi někde v Chile a on se tam zase sejde s někým a vyměnil si to za nějakou měnu, kterou používají v Chile, nevím, zrovna jakou. Dál je možné najít na internetových fórech vlastně lidi, kteří jsou schopní a ochotní za Bitcoiny dělat celou řadu činností od programování po nějaké služby. Vím, že se třeba stalo, že někdo scháněl člověka v jednom konkrétním městě, který by prostě dnes balíček někam a tak, dá se to zařídit přes internet, zaplatit přes Bitcoiny, je to opravdu jednoduché. Dále se rozjíždějí online aukce, to znamená, že je možné třeba nabídnout nějaké zboží, nechat uživatele sázet na cenu klasické jako outro. Samozřejmě tady je problém u takových aplikací, že jsou většinou, když vydražíte nějakou věc za jeden Bitcoin v Americe, tak za dalších 5 Bitcoinů dáte za dopravu do Evropy. Ale je to možné, já jsem tady čistil. Potom na Bitcoin Wiki existuje docela dlouhý seznam všech obchodníků, nebo skoro všech obchodníků, kteří akceptují Bitcoiny, bývají to nějaké e-shopy, je tam to relativně dost. Bohužel hodně věcí je v Americe. To znamená, že tady ještě ta infrastruktura není tak připravená, tak vybudovaná, jako má Amerika. A například oblíbená věc je nakupovat opět anonymně zlato, stříbro, celkově komodity. Těch aplikací, kde je Bitcoin hodný, je opravdu hodně. Třeba jazykové příklady, já jsem potřeboval dostat svoji aplikaci do co nejvíce jazyků, měl jsem jich asi 10 typovaných, tak jsem opět prostě na fórum jen dal, že schám nativní mluvčí a zval za týden a za 10 typovaných jsem měl celý web přeložený prostě do všech jazyků. A samozřejmě oblíbená věc je, na to se lidi hodně ptají, a to je black market, to znamená nějaké možnosti se sehnat legální zboží, drogy a tak. I to je možné, já to nebudu nějak hodnotit, možné to je i s běžnými penězi, tak nevidím důvod, proč jako by to mělo být něco divného. Tak. A taky poslední slide mého povídání se zaměří na to, jaký je stav toho projektu, jak to vypadá a kde jsou největší rizika.
ta uživatelská základna neustále roste. Je to takový princip sněhové koule. Já při dvěma lety, když jsem lidem říkal, že se zajímalo o Bitcoiny, tak by čas klepá na čelo, že to je nějaká blbost, nějaký her, kdo by se o tom měli zajímat. Já jsem si to taky myslel, že to tak je. Chvíli mi trvalo, když jsem přišel na to, že to vlastně je sice virtuální věc, ale nemá to s věcmi jako World of Warcraft s zlatem a tak vůbec nic společného. Neustále lidi, kteří nějakým způsobem rozumí Bitcoinu a jsou zároveň programátoři nebo i mají nějaké zkušenosti biznesu, tak neustále zlepšují tu infrastrukturu. Neustále se zlepšuje software, zlepšuje se bezpečnost, zlepší se taky best practices, jak vlastně ty věci dělat, aby to všechno bylo co nejbezpečnější. A samozřejmě už se i objevily první regulace o vládního charakteru. Například minulý rok, když tiskem proběhla ta informace o Silk Roadu, což je právě ten black market, kde je možné koupit si drogy, tak to je ta webová aplikace, která je dostupná přes anonymní síť Tor a je tam možný platit anonymníma bitcoinama. To znamená, že vlastně nikdo neví, kdo tu službu provozuje a jakým způsobem se na ní dostat. Tak v kongresu řešili, co by si mělo udělat. Tak Tor zakázat nemůžou, protože to není tak úplně jednoduchý, to už musí. Nikoho zavřít nemůžou, protože nevědí koho. A tak přemýšleli, by třeba zavřeli jako bitcoin. A ukázalo se, že to prostě zatím jako neprojde, že není žádná jako opora v zákoně. To je zhruba to samé, jako kdyby člověk chtěl zakázat peníze, protože může za to kupovat drogy. To je přesně ta samá věc. A i kdyby se to zakázalo, tak si myslím, že projekt Bitcoin jako takový to přijde. Pouze teda bude asi úplně do té šedé ekonomiky. A asi bychom tady tenhle spolu nemluvili o tom, jak ho používat. Byly tady i nějaké soudní spory nebo soudní případy ve Francii, kde se tedy řeklo, že Bitcoin není měna a nespadá pod regulaci jako běžné peníze. To je teďka posledním vývojem, například volna celého trhu v WSE trochu zpochybněno, kde naopak anglické vládní nějaké instituce se snaží zavřít tu burzu právě protože mají nějaké peníze, že se tam vlastně perlučené peníze. Je to docela složité a není právě jednoznačný závěr. Taky častá věc, když se o Bitcoinech něco dozvíte v médiích, tak je to většinou o tom, jak byl Bitcoin hacknutý, jak někdo přišel o miliony dolarů, jak je Bitcoinu nějaká pyramidová hra, která stála lidi 4 miliony dolarů třeba. Vždycky se jednalo o chyby konkrétní aplikace, o konkrétní chyby bezpečnosti, ale nikdy se nejednalo o napadení Bitcoinu jako takového. Je to to samé, jako když vykradou banku s pistolí, tak prostě jako nebyla napadnutá měna, byla napadnutá jedna konkrétní instituce. To znamená opět, jako může se to řešit, jak způsobem tu banku zabezpečit, aby se to příště neopakovalo, ale není to asi důvod k tomu zrušit peníze nebo nevěřit penězům celkově. S tou uživatelskou bezpečností je to asi největší reálný problém, protože doteďka uživatelé nebyli zvyklí, že na počítači mají něco hmotného. Měli tam stažené filmy, stažené hry, měli tam fotky s dovolením, které byly uploadnuté které jsou uploadnuté na Facebooku. To znamená, že když vám někdo hackne počítač a nebo vám vyhoří hard disk, tak se nic neděje, protože jste v podstatě nepřišli o nic hodnotného. S Bitcoin je to trošku jiné, protože tam samozřejmě asi nemůžete uploadovat Bitcoiny na Facebook, to by tam dlouho nevydrželo. A zároveň tedy většina uživatelů není zvyklá tam pravidelně zálohovat. A to je asi největší reálný problém, co se té užitosti týká. No a na závěr bych chtěl říct, že ta celá infrastruktura je velmi mladá, že sice to všechno funguje to v podstatě tak, jak má, samozřejmě spoustu věcí se vylepšuje, ale je tady obrovský potenciál
vymyslet nějaké služby nebo vymyslet nějaké využití pro aplikaci Bitcoinu a vlastně každý měsíc se objevují nějaké nové nápady a zajímavé to sledovat tím způsobem, ta kreativita spolu s tou otevřeností tom celého konceptu dává, aby se vznikalo úplně novým nápadům a novým projektům. Z mé strany to je všechno a samozřejmě je nějaký prostor pro diskuzi. Děkuji panu Palaturusovi za představení měny Bitcoin a dál bych poprosil tamhle místo předsedu Svobodných Radima Smetku, aby se ujal části přednášky. Nestačila z celé řady důvodů. Za prvé jste si nemuseli věřit, že to ten druhý člověk splní. Za druhé to třeba nemuselo být pružné. Prostě ta směna nějaký čas trvala, bylo složité si třeba pamatovat, co kdo komu dluží. A to všechno byly podmínky pro vznik něčeho, co dneska běžně používáme jako peníze. Peníze jsou věc, na kterou jsme přenesli tu důvěru. Namísto toho, abychom si důvěřovali při směně jeden člověk s druhým mezi sebou, to, že si navzájem něco splníme, tak jsme začali věřit těm penězům. Věříme penězům, že se za ně v budoucnu budeme moct něco koupit. Něco, co alespoň zhruba odpovídá tomu, co jsme my prodali, abychom ty peníze dostali. A to nás přivádí k základním parametrům peněz. Že peníze musí mít a stálou hodnotu a musí sloužit jako uchovatel té hodnoty.
z logiky věci, když první peníze vznikaly, muselo to být něco, čeho zkrátka neubývá. Něco, čím jsou si lidé jisti, že tady bude neustále. Že to nestratí kvalitu, že toho z ničeho nic nepřibyde hrozně moc. Což existovaly i nějaké národy, jako by to určitě upřesnil, které třeba jako měnu používaly obilí. A nebylo to úplně optimální, protože prostě obilí podléhalo zkáze. Existovaly národy, které používaly nějaké ulity, jenomže tak třeba moře vyplavilo těch ulit mnohem víc. A tím pádem najednou každý měl spoustu ulit a totálně to ztratilo hodnotu, došlo k první inflaci. To přivedlo lidstvo používání nějakých kovových měn, typicky zlato, stříbro, zkrátka něco, čeho na planetě nepřibývalo nějak zvlášť rychle a co mohli mít důvěru, že bude mít hodnotu i za rok, za dva, za tři. A jak šla doba dál, tak státy a panovníci a ta moc státu měla tendence do toho zasahovat. Za prvé z té pozice, že sami potřebovali peníze, takže vymýšleli, jakým způsobem se obohatit, jakým způsobem naplnit tu svoji pokladnici. A z druhého důvodu také, jak zasáhnout lidem do těch jejich transakcí, jak lidem hlídat transakce, jak kontrolovat, kdo mezi kým platí, jestli náhodou neobcházejí stát, pokud jde o daně. A to všechno vedlo k tomu, že se začaly peníze přenášet z té samotné důvěry v kov na panovníka, na někoho, kdo emitoval státní peníze. Zpočátku to zavádění státních peněz nebylo snadné. Lidé měli stále tendence používat něco, čemu věřili oni. A dokonce existovaly v některých státech zákony, které třeba zakazovaly držení zlata. Právě z toho důvodu, že ten panovník by jinak docílil toho, nebo ten stát by jinak docílil toho, aby lidé začali používat ty jeho peníze, ty, které se kterými on manipulovat, nad kterými měl moc, tak musel zakázat ty případné substituty. To je vlastně něco, co tady platí do dneška. Do dneška existuje celá řada zákonů, která nám nařizuje používat měny emitované státem. Většina států světa má někde v zákoně větu typu zákonným platidlem našeho státu je naše měna, kterou vydává naše centrální banka. Existují státy, kde stále je třeba nelegální nějakým způsobem obchodovat se zlatem nebo s nejmenším držení zlata pro účely placení je tam nelegální. My bychom nejspíš nikdy nezískali důvěru v měnu emitovanou státem, protože nemáme důvěru v to, že té měny nebude přibývat. Když má někdo možnost si natisknout, kolik chce peněz, my mu nebudeme věřit, že to neudělá. Nejspíš bychom nikdy nezačali ty státní peníze používat. Až taková jedna drobnost, že nám řekli, že to prostě musíme dělat, jinak nás zavřou do vězení, nás tak nějak přeměla ty státní peníze používat. A to nás přivádí k tomu, zda mají šanci uspět nějaké měny, které nebude emitovat stát, kde nebude ta důvěra v nějakou instituci, ať už státní centrální banku, či nějakou soukromou banku, která by to emitovala, jako je třeba ta měna Bitcoin. Řada ekonomů říká, že to možné, že možné není, že Bitcoiny prostě nikdy nejsou schopné mít tu skutečnou důvěru, kterou lidé původně měli v ty kovy, kterou dneska mají v ty státní peníze, protože stát nám zároveň, krom toho, že nám nutí ty peníze, nám garantuje, že od nás ostatní lidé budou přijímat. Ale já si nemyslím, že je to pravda. Já si myslím, že vždycky je potřeba uvážit, jaká je tady alternativa. Možná, kdyby státy neemitovaly svoje peníze, možná kdyby tady byly soukromé měny vydávané soukromými bankami, tak by se možná měna typu Bitcoin nikdy neujala. Ale je potřeba si uvědomit, že ty současné měny mají celou řadu negativních
parametrů, které se nám nelíbí. A tak hledáme nějakou lepší možnost. A řadu z těch negativ státních měn právě Bitcoin reaguje. Jednou z typických vlastností Bitcoinu je ta anonymita, že samotná peněženka neříká, nemá stejný název jako člověk, který ji vlastní. A tudíž my, když se chceme vyhnout nějakému státnímu hlídání našich peněz, tak je pro nás logickou alternativou spolehnout se na nějakou alternativní měnu, jako je Bitcoin. Další věc, která v současnosti Bitcoinu, protože je v počátcích, protože je ještě úplně nestabilní, tak to není vlastnost, kterou by Bitcoin dneska měl, ale v budoucnu mít možná bude. A to je jistota stálosti hodnoty, že ta hodnota prostě nebude klesat. Měny, které jsou v rukou státu, jsou neustále v riziku toho, že stát se začne tisknout peníze, bude tisknout víc a víc a víc a bude způsobovat inflaci a ty naše peníze budou ztrácet hodnotu. To je něco, čemu se určitě chceme vyhnout. My chceme, aby peníze měly stálou hodnotu, když je vyděláme, tak chceme, aby jsme se za ně něco adekvátního koupili. A pokud možno, bychom ještě rádi těžili z růstu produktivity práce a časem bychom si rádi za své peníze koupili víc věcí, než kolik jsme my prodali, abychom ty peníze získali. A to je další věc, kterou nám Bitcoin nebo nějaká alternativní měna může zajistit. A výhoda elektronické měny, takovéhle jako je Bitcoin, je v tom, že se dá zajistit konkrétní počet těch jednotek, které budou kolovat, a zajistit, aby nepřibýval. Zkrátka, stačí je nějakým způsobem ty jednotky označit a říct, že pokud by přibyla nějaká jednotka, takže už nebude prostě platným Bitcoinem, platnou další měnovou jednotku. Díky tomu bychom mohli mít jistotu, že tato měna bude udržovat hodnotu. A je možné, že Bitcoin třeba nezaujíme postavení běžné měny, ve které se nakupujeme věci typu rohlíky v sámošce, ale mohla by se stát měnou, do které si budeme ukládat peníze. Ve smyslu, pokud potřebujeme na delší dobu uložit větší množství peněz, tak to bude zkrátka stabilnější alternativa. Je možné, že tou měnou, která zaujme postavení, které jsem právě popsal, nebude Bitcoin. Je dost možné, že budoucí vývoj bude příznivý třeba i vzniku dalších elektronických měn. Třeba se ukáže, že Bitcoin má nějaké negativní vlastnosti, které se nám zpočátku nezdály, že jsou negativní, a dají vzniknout nějaké nové měně, která se pokusí z chyb Bitcoinu a vznikne třeba nějaká ještě lepší měna. A určitě dneska nevýhodou Bitcoinu je to, že ho není schopná používat babička někde na vesnici, protože tomu nerozumí a protože to není složité. Tak jako by se nám před 20 lety zdálo, že babičky nebudou moc používat mobilní telefony a nebudou používat počítače a nebudou vědět, že je můj internet, tak babičky, které dneska jdou do důchodu, tak už to vlastně běžně dělají. A je klidně možné, že za pár let používat elektronickou měnu bude za prvé z důvodu toho, že už to budou rozumět, za druhé z důvodu toho, že se budou dělat stále příznivější, klimaticky příznivější rozhraní pro používání takových věcí, jako je elektronická měna. Takže ta měna, pokud bude mít stále snažší použití, a pokud bude mít stále větší důvěru, nebo respektive důvěru většího množství lidí, tak se bude moct reálně etablovat. A to bude mít další důsledek. Ten důsledek bude vliv elektronických měn, už Bitcoinu nebo případně nějakých budoucích dalších, na ty stávající měny. Pokud lidé budou de facto ulejvat své peníze do Bitcoinu, tak tím státu vyfouknou jeho monopol na tištění peněz. To se státu určitě nebude líbit. Nejenom našemu, ale i ostatním. A v minulosti byla celá řada případů, kdy se někdo pokoušel emitovat soukromé peníze ve Spojených státech. Pokud vím, tak existují nějaké případy, kdy ve Španělsku začaly v dobách nestability eura platit opět pesetou. Takže to se státu určitě nebude líbit a bude se snažit
nějakým způsobem lidem v tom zabránit. Otázka je, kdo v tom souboji stát versus lidé bude silnější. A pokud by silnější byli lidé, tak budou moct docílit toho, že stát ty své měny začne používat zodpovědně. Například se vyvaruje úplně inflaci, například přestane kontrolovat lidi, kam peníze posílají, sníží svou dohledovou činnost. To je něco, co vidíme třeba v případě daňové konkurence. V případě, že si státy silně daňově konkurují, tak ten lid je stlačí, ten stát stlačí s daněma dolů. Ale já osobně považuji za pravděpodobnější ten opačný efekt, že stát se bude snažit likvidovat lidi, v tomto případě se budou snažit likvidovat Bitcoin a přijde na řadu celá řada způsobů, jak sledovat Bitcoin transakce, jak sledovat lidi. Před pár lety jsme si asi nedokázali představit, že by stát jakkoliv zasahoval do internetu, že by jakkoliv sledoval naši činnost na internetu, a že by mohl dokonce chtít regulovat internet skrz zákony, že jsme si přece jenom propojili počítače mezi sebou, co nám do toho má co zároveň stát a zákon mluvit. Dneska je to běžnou praxí. Sice proti tomu existují protesty, snažíme se proti tomu bránit všelijak, ale vidíme, že je to každodenní realitou a tak se dá očekávat, že i stát bude s Bitcoinem tak, jak bude narůstat na váze, bude dál bojovat. A my musíme doufat, že budeme pořád o krok napřed a že naopak my tu válku se státem v tomto vyhrajeme a že my přimějeme stát, že budeme používat jiné měny, aby on tu svoji tolik nehlídal a tolik nezneužíval a nedevaloval. Děkuji za pozornost.